Šedý úsvit se vkrádal úzkým oknem malé místnosti v křídle pro služebnictvo na panství Ashworth a dotýkal se prostého dřevěného nábytku bledým, neochotným světlem. Místnost byla sotva dost velká pro úzkou postel, prostý umyvadlový stolek a jedinou židli, na které leželo několik Eleanořiných věcí. Život zredukovaný na to, co se vešlo do prostoru určeného pro komornou nebo pomocnici v kuchyni. Lady Eleanor Ashworthová, vévodkyně z Greymontu jen podle jména, otevřela oči do dalšího rána svého vyhnanství, dalšího dne nesoucího tíhu titulu, který v těchto chladných kamenných zdech nic neznamenal. Zvedla se beze zvuku, její pohyby byly vycvičené v tichosti, roky neviditelnosti ji naučili nikoho nerušit, o nic nežádat, existovat tak, jak by mohl existovat stín, přítomná, ale neuznávaná. Voda v umyvadle byla studená, jako vždy, a umyla si tvář rukama, které se už dávno přestaly třást nad nedůstojností jejich okolností. 7 let. 7 let žila v této místnosti, spala na této tvrdé matraci, probouzela se do stejného šedého světla, pronikajícího sklem, které hledělo spíše na kuchyňské zahrady, než na rozlehlé trávníky a růžová loubí viditelná z velkých komnat hlavního patra panství. Bylo jí 17, když přijela na panství Ashworth jako nevěsta, dluhy jejího otce se přenesly na její ramena jako jho, její ruka byla dána vévodovi z Greymontu jako platba za hříchy, kterým nerozuměla, a zločiny, které nespáchala. Nathaniel Ashworth si ji vzal tak, jak by si někdo mohl vzít majetek, chladně, efektivně, bez obřadu nad rámec toho, co vyžadovala společnost. Podíval se na ní v den jejich svatby očima jako zimní mráz a ona věděla, i tehdy, mladá a pošetilá, jaká byla, že ji nikdy nebude milovat, nikdy ji nebude vnímat jako nic víc než dceru muže, kterým opovrhoval. Služebnictvo to samozřejmě vědělo. Vždycky to věděli. Viděla to v soucitných pohledech služebných, které jí míjeli na chodbách, v opatrné zdvořilosti lokajů, kteří už nevěděli, zda s ní jednat jako s vévodkyní nebo s vyvrhelkou. Paní Davisová, hlavní hospodyně, si v její přítomnosti udržovala úzkostlivý respekt, ale Eleanor se už dávno naučila číst zármutek v očích starší ženy. Samotné panství jakoby kolem ní zadržovalo dech, jeho velké sály a elegantní místnosti byly památníkem všeho, co jí bylo odepřeno. Oblékla se, neměla komornou, nepotřebovala ji pro prosté šedé šaty, které nosila, a sepnula si tmavé vlasy do úhledného účesu, k jehož vytvoření nepotřebovala zrcadlo. Její odraz se jí za ta léta stal cizincem a vyhýbala se mu, kdykoliv mohla. Jaký mělo smysl vidět ženu, kterou se stala, opotřebovanou samotou a ponížením v něco bledého, tichého a téměř neviditelného? Bylo jí teď 24 a připadala si prastará. Dívka, která chovala pošetilé sny o získání manželovy náklonnosti trpělivostí a oddaností, umírala pomalu, den za dnem, v této malé místnosti, která voněla louhovým mýdlem a rezignací. Ale než bude osud našich milenců odhalen, přihlaste se k odběru, abyste nikdy nepropásli kapitolu romantiky a skandálu. A řekněte nám v komentářích, odkud se díváte. Nyní začněme. Před 7 lety stála Eleanor v kapli na panství Ashworth v šatech ze slonovinového hedvábí, které patřily její matce, krajka na rukávech zažloutlá stářím, ale stále krásná v měkkém světle pronikajícím vitrážovými okny, která zobrazovala scény oddanosti a oběti. Jak příhodné, pomyslela si později, jak krutě příhodné. Bylo jí 17, její tmavé vlasy byly propleteny pomerančovými květy,
Její ruce se třásly, když držela kytici bílých růží, které se zdály posmívat se této příležitosti svou čistotou, svým příslibem lásky, která v chladné půdě tohoto svazku nikdy nerozkvete. Její otec byl mrtvý teprve 3 měsíce. Jeho dluhy se odhalily v chaosu po jeho náhlém skonu a Eleanor s jasností přesahující její věk pochopila, že byla prodána, aby uspokojila závazky, které si nevytvořila, aby zaplatila za chyby, které neudělala. Ale byla dostatečně mladá, dostatečně nadějná, dostatečně pošetilá, aby věřila, že by se manželství mohlo stát něčím skutečným, že by trpělivost a laskavost mohly změkčit vévodovu přísnou tvář, že by si mohla zasloužit náklonnost tam, kde žádná nebyla volně nabídnuta. Nathaniel Ashworth stál vedle ní u oltáře jako socha vytesaná z mramoru, krásný, chladný a naprosto vzdálený. Pronášel své sliby hlasem bez tepla a díval se na ni tak, jak by se někdo díval na nešťastnou povinnost, kterou je třeba snášet s co největší důstojností. Svatební hostina byla utrpením falešných gratulací a soucitných pohledů. Společenská elita si šeptala za vějíři o dohodě, kterou všichni chápali, ale nikdo ji nepojmenoval nahlas. Dcera zkrachovalého barona daná za ženu, aby se vyrovnaly účty, transakce oděná v bílém hedvábí a pomerančových květech. Tu noc Eleanor čekala v komnatách pro ni připravených, oblečená v noční košilce z jemného batistu s vlasy rozčesanými a volně splývajícími po ramenou. Srdce jí bylo směsicí strachu a zoufalé naděje, že snad muž, který se na ní během svatby sotva podíval, ji uvidí teď. Snad v ní najde něco, co by stálo za to si vážit. Když Nathaniel vstoupil, stále oblečený, s výrazem tvrdším než kámen, věděla dříve, než promluvil, že její naděje jsou v prachu. Jste zde, protože váš otec měl dluh. Nic víc, řekl, jeho hlas prořezával její iluze s chirurgickou přesností, každé slovo čepel, která odřezávala pošetilé sny, které si tiskla k hrudi. Budete mít ubikace odpovídající vašemu postavení, to znamená postavení ženy, jejíž rodina téměř zničila tu mou zradou a podvodem. Nepleťte si toto manželství s ničím jiným, než čím je vyrovnáním účtů. Tehdy nerozuměla, nevěděla, jakou zradu měl na mysli, jaký zločin měl její otec údajně spáchat kromě hříchu smrti v dluzích, ale viděla nenávist v Nathanielových očích, chladnou a neúprosnou, namířenou ne přímo na ni, ale na to, co představovala, na krev, která jí kolovala v žilách a jméno, které nosila, než přijala jeho. Nechal jí tu noc bez dalšího slova a následujícího rána služebnictvo přestěhovalo její věci do malé místnosti v křídle pro služebnictvo, kde stráví příštích 7 let tím, že se bude učit být neviditelnou, pohybovat se po panství jako duch strašící na okrajích života, který měl být její, snášející pozvolnou smrt naděje a zrození tiché, důstojné rezignace, která byla zároveň její zbrojí i její klecí. Eleanořiny dny se ustálily v rytmu tiché služby, její dopoledne byla věnována Lady Beatrice Ashworthové, vévodově postarší tetě, která obývala východní křídlo panství a která se od začátku chovala k Eleanor s laskavostí, která působila jako voda na poušti, udržující v ní něco, co by jinak zcela uschlo. Lady Beatrice bylo 73. Měla bystrou mysl navzdory svému věku, její oči stále zářily inteligencí a pozorováním a požádala o Eleanořinu společnost během několika týdnů po katastrofální svatbě, snad vycítila dívčinu izolaci, nebo snad prostě chtěla společnost, která nebyla ani podlézavá, ani povýšená. Každé ráno v 10 hodin by Eleanor jemně zaklepala na dveře sedacího pokoje Lady Beatrice, prostoru plného odpoledního světla a zařízeného pohodlnými křesly, čalouněnými vybledlým růžovým damaškem,
a stará žena by vzhlédla od své korespondence nebo výšivky s úsměvem, který nikdy nesklamal a vždy uvolnil něco sevřeného v Eleanořině hrudi. Četli by si spolu, nebo by Eleanor četla nahlas, zatímco Lady Beatrice pracovala jehlou v látce a jejich rozhovory se týkaly literatury, filozofie, aktuálních událostí a historie. Témat, která odhalovala šíři Eleanořina vzdělání a bystrost její mysli, vlastností, které zůstaly po 7 let jejího manželství nepovšimnuty a neoceněny. Lady Beatrice měla způsob, jak klást otázky, které vybízely k důvěře, aniž by ji vyžadovali. Jemné dotazy na Eleanořino pohodlí, její zdraví, její spokojenost. A ačkoliv si Eleanor nikdy přímo nestěžovala, nikdy nemluvila špatně o vévodovi, ani nepodrobně nepopisovala ponížení svého postavení, stará žena rozuměla všemu, co zůstalo nevyřčeno. Četla pravdu v tichu a pečlivě volených slovech. Máte pozoruhodnou mysl, má drahá, řekla Lady Beatrice jednoho odpoledne, odložila svou výšivku, aby si Eleanor prohlédla očima, které viděli příliš mnoho. Zasloužíte si víc, než vám tyto zdi nabízejí. Eleanor se jen usmála, malým smutným zakřivením rtů a změnila téma s nacvičenou grácií. Paní Davisová, hlavní hospodyně, která sloužila rodině Ashworthových 40 let, si s Eleanor udržovala úctivou formálnost, která uznávala její nemožné postavení. Ani paní, ani služebná, ani rodina, ani personál, existující v jakémsi liminálním prostoru, který se vzpíral snadné kategorizaci. Ale Eleanor se naučila číst sympatie v opatrné zdvořilosti starší ženy, ve způsobu, jakým zajišťovala, aby Eleanořina malá místnost byla vždy čistá, aby se ráno objevila horká voda, aby šedé šaty, které Eleanor nosila, byly vyžehlené a opravené, aniž by o to Eleanor musela žádat. Právě díky těmto malým laskavostem, těmto gestům úcty od Lady Beatrice a paní Davisové přežila Eleanor léta vyhnanství se zachovanou důstojností, ačkoliv si někdy kladla otázku, zda důstojnost stačí, zda přežívání je totéž co žití. Občas zahlédla vévodu. Obvykle z dálky přecházel vstupní halu, když scházela po schodech pro služebnictvo, jel na koni kolem oken, když seděla s Lady Beatrice, stál ve dveřích knihovny, když procházela chodbou za ní. Bylo mu teď 32, stále bolestně pohledný se svými tmavými vlasy a přísnými rysy, stále chladný a vzdálený jako zima, stále naprosto nedosažitelný, a Eleanor se vycvičila, aby se na něj nedívala přímo, aby nepřemýšlela o muži za zamrzlou fasádou, aby neplýtvala emocemi na někoho, kdo dal jasně najevo, že je pod jeho úroveň a nehodna jeho pozornosti. Knihovna na panství Ashworth byla Eleanořiným útočištěm v bezesných hodinách, které ji navštěvovaly častěji, jak se léta hromadila a tížila její ramena, a této konkrétní listopadové noci, kdy déšť bubnoval na okna a vítr sténal v okapech jako něco ztraceného, co hledá úkryt, opustila svou úzkou postel v křídle pro služebnictvo a vydala se tmavými chodbami do obrovské místnosti, která voněla kůží, starým papírem a slabou sladkostí dýmkového tabáku, která přetrvávala z vévodových občasných návštěv tohoto prostoru, který si oba nárokovali, ale nikdy nezdíleli. Na sobě měla jen noční košili pod vlněným županem, její tmavé vlasy byly volné a spletené na spaní, její nohy se v měkkých pantoflích tiše pohybovaly podél polic, hledajíc něco, co by utišilo její neklidné myšlenky, ne romantické romány, které jí Lady Beatrice někdy s nadějnými úsměvy vnucovala, ale filozofii, možná Marca Aurelia nebo Boetia, hlasy z minulosti, které poznali utrpení a našli v něm smysl, které psali o přijetí a moudrosti tváří
v tvář okolnostem mimo kontrolu. Právě vytáhla opotřebovaný výtisk meditací, jehož kožená vazba byla měkká stářím a používáním, když uslyšela kroky v chodbě za ní, odměřené a mužské, a její srdce se sevřelo s poznáním, které přišlo příliš pozdě, aby umožnilo útěk. Vévoda se blížil a ona tu byla ve své noční košili, zranitelná a neslušná, zabírající prostor, k jehož užívání neměla formální povolení, ačkoliv jí nikdy nikdo nezakázal přístup k těmto knihám, které byly její jedinou útěchou. Nathaniel vstoupil, navzdory pozdní hodině stále oblečený, s uvolněným nákrčníkem a rozcuchanými tmavými vlasy, jako by si jimi opakovaně projížděl rukama, a zastavil se hned za dveřmi, když ji uviděl stát, stuhlou u polic, jako laň chycená ve světle pochodně, s knihou přitisknutou k hrudi, jako by mohla posloužit jako brnění proti jeho nelibosti. Dlouhou chvíli ani jeden nepromluvil. Ticho přerušoval jen déšť na skle a usazování uhlíků v krbu, který nějaký sluha před hodinami zasypal, a Eleanor si všimla toho, co z dálky neviděla. Vypadal vyčerpaně, stíny pod očima a nové vrásky kolem úst, jako by se na něj usadilo nějaké břemeno a vyrilo mu do tváře rýhy. Vaše milosti, podařilo se jí konečně říct. Její hlas sotva přesahoval šepot a udělala pukrle, které se v jejím neoblečeném stavu zdálo absurdní, ale bylo jedinou ochranou, kterou jí slušnost nabízela. Jeho pohled se přesunul ke knize v jejich rukou a něco se mu myhlo v rysech, překvapení, snad nebo zmatení. Aurelius, řekl hlasem drsnějším, než si pamatovala, postrádajícím obvyklou chladnou přesnost. Nemyslel jsem si. Nedokončil větu, ale Eleanor pochopila, co si nemyslel, že by četla filozofii, že by měla vzdělání nebo sklon k tak vážným textům, že by byla cokoliv víc než nešťastná povinnost, kterou si vzal a zavrhl. Nacházím útěchu v jeho moudrosti, řekla tiše a zvedla bradu s takovou důstojností, jakou dokázala sebrat, když před ním stála v noční košili, s vlasy splývajícími přes jedno rameno, odhalenější, než byla v jeho přítomnosti od té strašné svatební noci před 7 lety. Pochopil, že nemůžeme ovládat, co se nám děje, jen to, jak to snášíme. Slova visela mezi nimi, těžká významy, které nezamýšlela, ale nemohla je vzít zpět, a Nathanielův výraz se změnil v něco, co nedokázala přečíst. Nepohodlí, snad, nebo první náznaky nějaké emoce, kterou tak dlouho držel zamčenou, že ji už nepoznával, když se v něm pohnula. Nezamýšlela jsem narušit vaši samotu, vaše milosti, řekla Eleanor a opatrně vrátila knihu na polici, ačkoliv vše v ní toužilo si ji ponechat. Odnést si ji zpět do své malé místnosti, kde by se mohla ztratit ve starověké moudrosti a na několik hodin zapomenout na ponížení přítomného okamžiku. Nechám vás v klidu. Pohybovala se ke dveřím, každý krok vyžadoval vědomé úsilí udržet si klid, odolat nutkání utéct, jako ta vystrašená dívka, kterou kdysi byla, a když ho míjela, ucítila vůni whisky a něčeho temnějšího, smutnějšího, vůni muže ve válce se sebou samým. Na prahu znovu udělala pukrle a proklouzla do chodby za ním, se srdcem bušícím a rukama třesoucíma se. A za ní Nathaniel stál sám v krbem osvětlené knihovně, zíral na místo, kde byla, znepokojen setkáním způsoby, které nedokázal pojmenovat a nechtěl zkoumat. A kniha stoické filozofie na polici jako by mu vyčítala selhání, která si nikdy předtím nedovolil přiznat. Lord Philip Hartwig přijel na panství Ashworth svěžího dubnového rána, kdy se zahrady teprve začínaly probouzet ze zimního spánku a vzduch nesl příslib obnovy, jeho příjezd oznámil klapot kopyt na štěrku a šhon sluhů spěchajících přivítat hosta, jehož rodokmen a jmění si vynucovali respekt i v domácnosti zvyklé na šlechtu.
Byl to vikont, bylo mu 28 let, pohledný vřelým, přístupným způsobem, který ostře kontrastoval s vévodovou strohou přísností, jeho vlasy světlé, kde Natanielovi byly tmavé, jeho oči modré a otevřené, kde vévodovi byly šedé a uzavřené, a když byl představen Eleanor v salónku, kde seděla s Lady Beatrice a pracovala na výšivce, poklonil se nad její rukou se zdvořilostí, která ji zasáhla jako fyzický úder v jejím prostém uznání jejího postavení. Vaše milosti, řekl s upřímným úsměvem a pozorností zaměřenou zcela na její tvář, jako by byla někým, koho stojí za to vidět, poznat, hodna námahy správného oslovení, a Eleanor ucítila, jak se v její hrudi pohnulo něco dlouho spícího, ne přímo přitažlivost, ale téměř bolestné uvědomění, že zapomněla, jaké to je, když se s ní jedná jako s cennou osobou a ne jako s nepohodlným stínem strašícím na okrajích cizího života. Ostatní hosté, kteří se shromáždili na domácí slavnosti, nižší šlechta a bohatí obchodníci hledající vévodovu přízeň, sledovali tuto výměnu s viditelným zmatením, jejich oči přejížděly mezi Filipovou uctivou pozorností a Eleanořinými skromnými šedými šaty a nejistým výrazem, snažíce se sladit úctu, kterou projevoval, se zvláštním postavením, které v domácnosti zaujímala. A Eleanor cítila jejich pohledy jako sluneční světlo po letech ve tmě, zároveň hřejivé a odhalující. Během následujících dnů Filip vyhledával její společnost s vytrvalostí, která ji stejně tak mátla, jako děsila. Ptal se na její názory na knihy diskutované po večeři, zval ji na procházky do zahrad, kde první květiny kvetly v vzdorovitých skvrnách barev, zapojoval ji do rozhovorů o poezii, filozofii a aktuálních událostech, jako by na jejich myšlenkách záleželo, jako by měla inteligenci hodnou konzultace a názory hodné zvážení. Navzdory své opatrnosti se přistihla, že odpovídá, slova plynula volněji než za poslední léta, její mysl se probouzela k potěšení z intelektuální výměny a přistihla se, že se téměř usmívá během jejich třetí společné procházky, když učinil postřeh o Wordsworthově poezii, který dokonale vyjádřil něco, co cítila, ale nikdy nevyjádřila. Z oken své pracovny sledoval Nathaniel tyto procházky zahradou s neklidem, který se s každým okamžikem, kdy byl svědkem Eleanořiny nesmělé živosti v Filipově přítomnosti, stával ostřejším. Způsob, jakým nakláněla hlavu, když poslouchala jeho řeč, téměř úsměv, který zjemňoval rysy, které Nathaniel vídal jen v pečlivé neutralitě nebo tiché rezignaci. Namlouval si, že jeho podrážděnost pramení z obav o slušnost, o to, jak se jeví jeho žena procházející se bez garde dámy s jiným mužem, ale pravda se pod těmito ospravedlněními svíjela jako něco živého a nepříjemného. Sledoval, jak Eleanor začíná kvést pod pozorností jiného muže. Viděl, jak se stává viditelnou způsoby, jakými pro něj nikdy viditelná nebyla. A ten pohled se mu zabodl do hrudi jako trn, který nemohl ani vytrhnout, ani ignorovat, tlačící na něco, co považoval za dávno mrtvé, a zjišťoval, že se možná mýlil v tom, co leželo pohřbené v zamrzlé půdě jeho vlastního srdce. Týdny plynuly se zvláštní pomalostí, která doprovází zásadní změny v krajině života, a Filipova zamýšlená krátká návštěva se prodloužila na měsíc a pak ještě déle. Jeho přítomnost na panství Ashworth se stala stejně známou jako ranní slunce, které se nyní zdálo svítit jasněji okny, která dlouho propouštěla jen šedé světlo, a Eleanor se přistihla, že na jejich každodenní procházky v zahradě čeká s očekáváním, které ji zároveň děsilo i vzrušovalo, tato malá vzpoura proti nicotě, kterou se její existence stala. Mluvili o literatuře s vášní skutečných nadšenců,
debatovali o přednostech romantických básníků oproti strukturované jistotě Augustánů. A Philip naslouchal jejím postřehům o Blakeově mysticismu a Coleridgeových opiem pronásledovaných vizích s pozorností, která jí dávala pocit, že je viděna způsoby, o kterých zapomněla, že jsou možné. Jeho otázky vynášely na povrch myšlenky, které tak dlouho chovala v tichosti, až v temnotě její izolace zdivočely a staly se podivnými. Když učinila obzvláště pronikavé spojení mezi Shelleyho ateismem a jeho revoluční politikou, Philip se zasmál s upřímnou radostí. Ne posměchem, ale sdílenou radostí z intelektuálního objevu. A ten zvuk se rozlehl růžovou zahradou, kde se procházeli, a dosáhl k oknům pracovny, kde Nathaniel seděl a snažil se kontrolovat účetní knihy panství, ale zjistil, že jeho pozornost je stále znovu přitahována ke scéně dole. Jeho pero dělalo chyby, které musel škrtat a opravovat. Jeho čelist byla sevřená podrážděností, kterou odmítal pojmenovat. Služebnictvo si mezi sebou šeptalo s opatrnou nadějí, paní Davisová poznamenala komorníkovi, že laskavost lorda Hartwicka by snad mohla některým stranám připomenout jejich křesťanskou povinnost vůči paní domu, a dokonce i Lady Beatrice pozorovala rozvíjející se přátelství s očima, které skrývaly jak uspokojení, tak smutek, chápajíc, že Filip nabízel Eleanor útěk z vězení, jehož mříže byly ukovány z krutosti maskované jako spravedlnost. Eleanor v těchto týdnech zjistila, že si vzpomněla, jak se smát. Zrezivělý mechanismus radosti vrzavě ožíval, když Filip vyprávěl zábavné příběhy ze svých cest po Itálii a svých katastrofálních pokusů naučit se místní dialekty. A přistihla se, že se na jejich odpolední rozhovory těší s takovou dychtivostí, že její dopolední hodiny v malé místnosti se zdály delší a šedivější v kontrastu. Tíha její izolace tlačila silněji teď, když okusila, jaké by mohlo být osvobození. Nathanielova nálada se stávala stále nestálejší, jak přicházel květen se svou hojností květů a ptačího zpěvu. Jeho pokyny personálu se staly strohými až hrubými. Jeho tolerance k jakékoliv malé nedokonalosti se vypařila v ostré výtky, které nechávaly služebné plakat a lokaje si vyměňovat znepokojené pohledy, a trávil delší hodiny ve své pracovně, pil whisky a zíral na dokumenty, které se mu nedařilo číst. Slova se mu rozmazávala před očima, které neustále putovaly k oknům a zahradám za nimi. Bylo to jednoho obzvláště teplého odpoledne, kdy Zimoles provoněl vzduch svou opojnou sladkostí, když Nathaniel stál u těch oken a sledoval, jak Filip říká něco, co Eleanor rozesmálo. Skutečně rozesmálo. Její tvář se proměnila s takovou září, že Nathanielovi se zatajil dech. A poznání ho zasáhlo silou ledové vody, že ji nikdy předtím neviděl usmívat se, ani jednou za 7 let, že žil s touto ženou pod jednou střechou a nevěděl nic o její radosti, protože jí nikdy nedovolil žádný důvod ji cítit. Prasklina, která se v tu chvíli otevřela v jeho brnění lhostejnosti, byla malá, sotva postřehnutelná i pro něj samotného, ale stačila, aby dovnitř pronikl první chladný šepot něčeho, co mohlo být lítostí, mohlo být poznáním, mohlo být začátkem strašlivého pochopení, že zničil něco cenného, jehož hodnotu si nikdy nedal práci ocenit, a když tam stál s rukou přitisknutou na okenní sklo, jako by jím mohl sáhnout a dotknout se toho, co mu už unikalo z dosahu, Nathaniel Ashworth poprvé pocítil možnost, že se mýlil, že jeho spravedlnost mohla být jen krutostí oděnou v roucho oprávněné pomsty, a ta myšlenka ho děsila způsoby, které si ještě nedokázal přiznat, ale už je nemohl zcela popřít. Lady Beatrice našla Nathaniela v jeho pracovně 3 dny poté, co sledovala Eleanor a Filipa, jak se procházejí v zahradě s hlavami skloněnými v rozhovoru,
Odpolední světlo je oba pozlacovalo způsobem, který hovořil o budoucnosti a možnostech, a vstoupila bez klepání, protože mu měnila plenky, když byl nemluvně, a držela ho, když mu zemřela matka, a proto si nárokovala privilegium sdělovat pravdy, které by nechtěl slyšet. Je to tvoje žena, Nathaniele, řekla Beatrice bez okolků. Její hlas nesl ocel, kterou věk a aristokratická výchova dokáží ukovat v nezlomnou čepel, a Nathaniel vzhlédl od papírů, které předstíral, že čte, s výrazem, který začal jako podráždění a rychle se změnil v něco ostražitějšího, když poznal sevření čelisti své tety. Jaký zločin spáchala, že si zasloužila 7 let vyhnanství v té ubohé místnosti, zatímco ty se chlubíš svou spravedlností jako praporem a trestáš nevinnou ženu za hříchy, které nikdy neměla nést? Slova udeřila jako rány a Nathaniel vstal ze židle s takovou prudkostí, že se židle s vrzáním posunula po podlaze, jeho vlastní hněv stoupal, aby se setkal s jejím, protože zuřivost byla snazší než alternativa, snazší než zkoumat základy, na nichž postavil 7 let oprávněné krutosti. Její otec se spikl proti tomuto domu, řekl, slova vycházela se silou dlouho nacvičovaného přesvědčení, prodal informace mým nepřátelům, což téměř zničilo jméno Ashworthů, stálo nás to jmění na právních poplatcích a ztracených investicích a respekt poloviny šlechty, a když se jeho intriky zhroutily, nabídl svou dceru jako platbu, jako by byla dobytek na výměnu, a já jsem si ji vzal, protože dluh byl splatný, ale nebudu předstírat, že je něco víc, než čím je dcera zrádce a intrikána. Beatrice se na něj dívala očima, které byly svědky 8 desetiletí lidské pošetilosti, a shledala jeho konkrétní druh pošetilosti předvídatelným i zklamáním, a její další slova padla do prostoru mezi nimi jako kameny do klidné vody, vytvářející vlnky, které se rozšíří dál, než by kdokoliv z nich v tu chvíli dohlédl. Její otec je mrtvý, Nathaniele. Její matka je mrtvá. Nemá na tomto světě nikoho, žádnou rodinu, která by ji ochránila, žádné jmění, které by ji uživilo, nic než milost manžela, který jí žádnou neprokázal. A ať už udělali cokoliv, ať už spáchali jakékoliv intriky, byla to dítě, 17letá, nevinná jejich machinací, vina ničím jiným, než že nesla jejich jméno. Přistoupila blíže k jeho stolu, její ruka svírala hůlku s takovou silou, která prozrazovala emoce, jež její aristokratická výchova obvykle skrývala. Trestal si ji 7 let za zločiny, které nespáchala, vzal si vystrašenou dívku a systematicky a úmyslně si zlomil jejího ducha, a teď jí jiný muž prokáže sebemenší laskavost a ona kvete jako květina, která byla příliš dlouho držena ve tmě. Co to z tebe dělá, synovče? Co to z tebe dělá? Odešla dříve, než mohl sformulovat odpověď, dveře se za ní zavřely s konečností, která se ozývala v náhlém tichu, a Nathaniel stál sám ve své pracovně s rukama opřenýma o stůl a dechem drsným v uších. Základy jeho spravedlnosti praskaly pod tíhou otázky, kterou si nikdy nedovolil položit. Co když se mýlil? Myšlenka byla malým semínkem zasazeným do otrávené půdy, ale semínka mají tendenci růst i v nejnehostinnější půdě, a jak odpolední světlo sláblo a stíny se prodlužovaly po podlaze jeho pracovny, Nathaniel Ashworth pocítil první otřesy pochybností, které otřásaly budovou jistoty, kterou si postavil kolem své krutosti, a ten pocit byl děsivější než jakýkoliv nepřítel, kterému kdy čelil, protože přicházel zevnitř z možnosti, že se stal padouchem v příběhu, kde se vždy obsazoval do role spravedlivého mstitele, a žena spící v komnatách pro služebnictvo nebyla zločincem, ale obětí, a on nebyl jejím soudcem, ale jejím žalářníkem, a 7 let jejího utrpení nebylo spravedlností, ale jen krutostí oděnou v kostým
morální nadřazenosti. Letní slavnost na panství Ashworth byla plánována měsíce. Povinnost jejich společenského postavení, která vyžadovala shromáždění sousedních rodin a významných členů šlechty. A Eleanor očekávala, že splní svou obvyklou roli téměř neviditelné osoby, možná bude pomáhat Lady Beatrice se staršími hosty, zatímco mladší generace bude tančit a flirtovat v tanečním sále, do kterého nikdy nevstoupila jako nic víc než stín. Ale Filipova přítomnost změnila trajektorii večera způsoby, které se vlnily shromážděnou společností jako kámen hozený do klidné vody, vytvářející vlny, které nebylo možné ignorovat. Přišel do její malé místnosti v křídle pro služebnictvo hodinu před začátkem slavností. Šokující porušení slušnosti, které paní Davisovou uvrhlo do zmatku, a daroval jí šaty z tmavě smaragdového hedvábí, o kterých tvrdil, že je tam zanechala jeho sestra, ale Eleanor tušila, že je nechal ušít speciálně pro ní. Střih a míry byly příliš dokonalé na to, aby to byla náhoda. A když sestoupila po schodech v těch šatech, s vlasy poprvé po letech řádně upravenými, uslyšela kolektivní nádech shromážděného služebnictva a cítila tíhu jejich nadějných pohledů jako požehnání. Filip si vyžádal její ruku v okamžiku, kdy vstoupila do salonku, kde se hosté shromažďovali před večeří, nabídl jí své rámě s dvorním úklonem, který explicitně vyjádřil to, o čem si všichni šeptali, ale nikdo se neodvážil otevřeně přiznat, že ji považuje za vévodkyni, kterou měla být, ne za vyhnankyni, kterou musela snášet. A když ji vedl do společnosti se slovy mohu představit vévodkyni z Greymontu, jejíž inteligence a půvab učinili z mé prodloužené návštěvy vrchol mé sezóny. Shromáždění hosté neměli jinou možnost, než následovat jeho příkladu. Ženy dělali pukrlata, kterými se nikdy předtím neobtěžovali, muži se klaněli s úctou, která působila opožděně i zmateně. Eleanor se večerem pohybovala ve stavu opatrného údivu, odpovídala na otázky týkající se jejich názorů na současnou literaturu a hudbu, diskutovala o přednostech různých uměleckých směrů s pánem, který skutečně naslouchal jejím odpovědím, a cítila, jak se rozvíjí jako květina, která byla sploštělá v knize a náhle uvolněna, aby si vzpomněla na svůj přirozený tvar. Její smích přicházel snadněji, jak Filip zůstával po jejím boku, jeho pozornost a úcta jí propůjčovali legitimitu, kterou jí 7 let manželství nikdy neposkytlo. Z druhé strany tanečního sálu sledoval Nathaniel tuto proměnu s pocity, které se mu bouřily v hrudi jako bouře, kterou nedokázal ani pojmenovat, ani ovládat. Viděl, jak se Eleanor usmívá, konverzuje a září s jasem, který se 7 let snažil zajistit, aby nikdy nemohla projevit, a poznání, že ztrácí něco, čeho si nikdy nevážil, dokud mu to neuniklo z rukou, ho naplnilo majetnickou zuřivostí, která ho konečně donutila přejít přes místnost tam, kde Eleanor stála a mluvila s Filipem a postarší hraběnkou o básnících jezerní školy. Eleanor, potřebuji s vámi mluvit, řekl. Jeho hlas nesl vévodskou autoritu, která vždy vyžadovala okamžitou poslušnost, a použití jejího křestního jména, poprvé, co ho vyslovil snad za 3 roky, způsobilo, že se k němu otočila s překvapením, které rychle přešlo v ostražitost, světlo v jejich očích pohaslo, jako by byla svíčka zakryta, a když se omluvila ze skupiny a následovala ho do knihovny, zavřel za nimi dveře a postavil se proti ní v prostoru, který působil zároveň příliš velkým i dusivě malým. A slova, která vyšla, nebyla uváženou rozpravou, kterou zamýšlel, ale spíše obviněním zrozeným ze žárlivosti, kterou si nedokázal přiznat. Zapomínáte na sebe a své postavení, madam, promenádujete se v vypůjčené nádheře a přijímáte pozornost muže, který není vaším manželem. A Eleanor, která snášela 7 let mnohem horší věci,
se vzpřímila s důstojností, která by ho zahanbila, kdyby byl v tu chvíli schopen hanby, a odpověděla hlasem jako mráz na oceli. Nezapomínám na nic, vaše milosti, nejméně na to, že jste dal jasně najevo, že jsem vaše žena jen podle jména, trest, který uvalujete, spíše než partnerka, které si vážíte. A pokud se ke mně lord Hartwig chová s úctou, kterou jste mi odepřel, přijmu ji s vděčností, protože je to první laskavost, kterou jsem za 7 let poznala, a vy jste se vzdal jakéhokoliv práva namítat proti tomu, jak ji přijímám. Filip našel Eleanor v růžové zahradě 2 dny po konfrontaci v knihovně. Ranní mlha se stále držela na živých plotech jako rubáše a nesl s sebou vážnost muže, který učinil rozhodnutí, jež změní běh několika životů. Jeho pohledná tvář byla odhodlaná s odhodláním, které hovořilo jak o odvaze, tak o soucitu. A když Eleanor uviděla jeho výraz, věděla dříve, než promluvil, co přišel říct, cítila to v kvalitě vzduchu mezi nimi, v posunu od snadného přátelství k něčemu zatíženému důsledky a nezvratnou volbou. Eleanor, začal a vzal její ruku s jemností, která jí vehnala do očí neprolité slzy. Nemohu jen tak stát a dívat se, jak déle trpíte v manželství, které vůbec není manželstvím. Sledovat, jak chřadnete ve stínech, když byste měla stát na slunci. A konzultoval jsem se svými právníky možnost anulace. Manželství nebylo nikdy naplněno. Máte svědky zvláštní povahy této dohody a se správnými argumenty před církevními soudy byste mohla být volná do roka, možná dříve. Zastavil se. Jeho palec přejížděl po jejich kloubech s intimitou, která byla zároveň uklidňující i děsivá ve svých důsledcích. Zasloužíte si štěstí, Eleanor. Zasloužíte si být milována, opatrována, jednáno s vámi s úctou a něhou, která by měla být údělem každé ženy. A pokud mi to dovolíte, bylo by mi ctí vám nabídnout ten život, vzít si vás řádně, jakmile budete volná, dát vám domov, rodinu a partnerství, které vám bylo odepřeno po 7 nekonečných let. Návrh visel mezi nimi jako záchranné lano, hozené topící se ženě, únik z vězení, kterým se panství Ashworth stalo, šance vybudovat si život s mužem, který ji viděl, vážil si jí, nikdy by ji neodsunul do komnat pro služebnictvo, ani by s její existencí nejednal jako s trestem za hříchy, které nespáchala, a Eleanor cítila, jak jí pokušení táhne jako příliv, silné a naléhavé, slibující spásu z utrpení, které se stalo tak známým, že si sotva pamatovala, jaký by mohl být život bez něj. Tu noc ležela ve své malé místnosti s úzkou postelí a holými stěnami, v prostoru, který byl jejím vyhnanstvím po 7 let, a nechala svou mysl cestovat zpět v čase k dívce, kterou byla v 17, přijíždějící na toto panství s pošetilými nadějemi, že by si laskavostí a trpělivostí mohla zasloužit manželovu náklonnost, že by mohla přeměnit manželství z povinnosti v něco podobného partnerství, že by chlad v jeho očích mohl roztát, pokud se ukáže hodnou, a vzpomněla si na systematické ničení těchto nadějí, na postupné pochopení, že není manželkou, ale vězněm, ne vévodkyní, ale duchem strašícím v chodbách, kde neměla právo existovat, a žena, kterou se za ta léta stala, byla silnější než ta nadějná dívka. Ano, utužena utrpením v něco odolného a nezlomného, ale také tak velmi unavená, opotřebovaná každodenní tíhou neviditelnosti a ponížení a zvláštní krutostí života vedle muže, který s ní jednal, jako by neexistovala, kromě jako připomínka dluhů a křivd, které nikdy neměla nést. Když se nad panstvím rozednilo a její malé okno se zbarvilo bledým zlatým světlem, Eleanor učinila své rozhodnutí s jasností, která pochází z příliš dlouhého snášení příliš mnoha věcí, a vstala z postele s pocitem cíle, který necítila léta. Její ruce byly pevné, když se oblékala,
Její odraz v malém zrcadle ukazoval ženu, která si konečně vybrala sebe před utrpením a s absolutní jistotou věděla, že požádá Nathaniela o anulaci, že přijme Filipovu nabídku svobody a možnosti štěstí, protože za hříchy svého otce zaplatila dost. Odsloužila si dost času ve vězení, vytvořeném jejím manželem, a pokud existuje šance, jakkoliv malá, jakkoliv nejistá, žít život, kde by byla ceněna, nikoli trestána, viděna, nikoli vymazána, milována, nikoli jen tolerována jako nepohodlná povinnost, pak se té šance chopí oběma rukama a nikdy se neohlédne za lety, které ztratila s mužem, který ji nikdy nechtěl, kromě jako nádobu pro svou spravedlnost a vztek. Eleanor požádala o audienci u vévody formálními kanály, které řídily jejich odcizený vztah, poslala zprávu přes jeho sekretáře, že požaduje soukromé setkání ve věci nejvyšší důležitosti. A samotná formálnost žádosti jakoby sdělovala vážnost toho, co mělo přijít. Takže když vstoupila do jeho pracovny v určenou hodinu s rovnou páteří a rukama složenýma s úmyslným klidem, Nathaniel stál za svým masivním mahagonovým stolem s výrazem, který naznačoval, že už věděl, že tento rozhovor změní křehkou rovnováhu, kterou si udržovali po 7 let, ačkoliv možná ještě nechápal, jak úplně. Vaše milosti, začala, její hlas byl pevný navzdory bušení srdce proti žebrům. Přišla jsem požádat, abyste požádal o anulaci našeho manželství, jelikož svazek nebyl nikdy naplněn a existuje jen podle jména. Právní fikce, která posloužila jakémukoliv vašemu účelu, ale kterou je pro mě neúnosné dále snášet, a věřím, že církevní soudy najdou dostatek důvodů k rozpuštění toho, co nikdy nebylo skutečným manželstvím v ničem jiném než v nejtechničtějším smyslu. Slova padla do místnosti jako kameny do klidné vody a ona sledovala, jak se na Nathanielově tváři objevil šok. Barva mu zmizela z tváří, jako by ho fyzicky udeřila, a nejen vyslovila pravdu, kterou nikdy nečekal, že uslyší, a dlouhou chvíli na ní jen zíral, jako by se proměnila v někoho, koho nepoznává, což se možná stalo. Poslušná manželka, kterou vycvičil 7 lety zanedbávání, najednou před ním stála s činorodostí a odhodláním, které si nikdy nepředstavoval, že má. Absolutně ne, řekl konečně. Jeho hlas nesl autokratickou jistotu muže zvyklého na okamžitou poslušnost. Jeho ruce svíraly okraj stolu, dokud mu nezbělely klouby. Samotný skandál by byl zničující, klepy by zničily pověst nás obou a čest rodiny nemůže odolat takovému veřejnému přiznání zvláštnosti našeho uspořádání. Zakazuji to, Eleanor, a tím je tato diskuze u konce. Ale Eleanor nesnášela 7 let vyhnanství, aby byla tak snadno odmítnuta, nestrávila bezesné noci vážením svých možností, aby se vzdala při prvním odmítnutí a zvedla bradu s důstojností, která by Lady Beatrice udělala hrdou, a řekla s tichostí, která jaksi nesla více síly než křik. Snášela jsem 7 let skandálu jako vaše žena podle jména, vaše milosti, žila jsem v komnatách pro služebnictvo, zatímco hosté si šeptali a společnost spekulovala, jaký zločin jsem musela spáchat, abych si zasloužila takové zacházení, a raději budu čelit jakýmkoliv klepům, které vzejdou z ukončení této frašky, než pokračovat jako váš duch, neviditelná a neuznávaná, trest, který uvalujete, spíše než partnerka, které si vážíte. A Lord Hartwig mi nabídl možnost skutečného manželství, života, kde bych mohla být viděna, ceněna a jednáno se mnou se základní úctou, která by měla být údělem každé ženy, a nezůstanu v tomto vězení, které jste vytvořil, když přede mnou stojí svoboda. Sledovala, jak se něco změnilo v jeho výrazu, když mluvila, viděla okamžik,
kdy její slova pronikla jeho předpoklady a on pochopil, skutečně pochopil, že nežádá o svolení, ale informuje ho o svém záměru, že žena, kterou po 7 let odsunul na okraj své domácnosti, je připravena odejít od titulu, postavení a bezpečí, kterých by se většina žen zoufale držela. Že by si vybrala nejistotu a společenské odsouzení před zvláštní krutostí jejich uspořádání, a v tu chvíli Nathaniel pocítil první strašlivý záchvat paniky, když si uvědomil, že se chystá ztratit něco, čeho si nikdy nevážil, dokud mu to neuniklo z rukou. Eleanor udělala pukrle s dokonalou formou, které se jako dívka naučila, otočila se s nespěšnou grácií a odešla z jeho pracovny s hlavou vztyčenou, nechávajíc ho stát samotného mezi jeho knihami, účetními knihami a náhle dusivým tichem muže, který právě zahlédl důsledky 7 let lhostejné krutosti a zvuk dveří zavírajících se za ní se rozlehl místností jako poslední tón rekviem za manželství, které nikdy skutečně nežilo. Nathaniel stál sám ve svých komnatách, jak odpolední světlo pronikalo vysokými okny a vrhalo dlouhé stíny na perský koberec a ticho, které se mu po 7 let zdálo přátelské, na něj nyní tlačilo stíhou obvinění, nutíc ho čelit pravdám, kterým se pečlivě vyhýbal příliš blízkému zkoumání, a nalil si brandy rukama, které se mírně třásly, vypil ho bez ochutnání, nalil si znovu, hledajíc otupělost, která odmítala přijít, protože Eleanorina slova se mu ozývala v mysli s neúprosnou jasností. Raději tomu budu čelit jako Filipova skutečná žena, než abych pokračovala jako váš duch. A poznání, že by skutečně odešla, že by si vybrala nejistotu a společenské odsouzení před tím, aby zůstala jeho ženou, ho zasáhlo silou fyzického úderu do místa, o kterém nevěděl, že je zranitelné. Ponořil se do koženého křesla u ohně a nechal svou mysl cestovat zpět v čase ke zdroji své nenávisti, k pečlivě pěstované křivdě, která ospravedlňovala 7 let krutosti. Lord Pemberton, Eleanorin otec, se spikl s vévodovými politickými nepřáteli, aby zničil jméno Ashworthů, vyzradil citlivé dokumenty, které Nathaniela téměř stály jeho pozici u dvora, jeho pověst, vše, co jeho rodina budovala po generace, a když se Pembertonovi hráčské dluhy staly tak obrovskými, že hrozil bankrot, Nathaniel v příležitosti požadovat platbu v podobě dcery svého nepřítele viděl boží spravedlnost. Donutit toho muže sledovat, jak je jeho dítě poníženo na postavení služky jako platba za zradu. Živoucí připomínka důsledků, kterým nelze uniknout. Ale slova Lady Beatrice ho nyní pronásledovala se svou jednoduchou, zničující pravdou. Byla to dítě, nevinná jejich intrik. Eleanor bylo 17, když její otec podepsal manželskou smlouvu, dívka, která neměla žádné znalosti o politických machinacích nebo pomstách dospělých, která přijela na panství Ashworth s nadějí v očích navzdory okolnostem, a on se podíval na tu naději a viděl jen tvář jejího otce, promítl na její nevinná ramena všechen vztek a zradu, kterou cítil vůči muži, který byl mimo jeho dosah, a strávil 7 let tím, že jí trestal za hříchy, které nikdy nespáchala, ničil život mladé ženy, aby uspokojil svou potřebu pomsty vůči duchovi. Vina, která se v něm tehdy vzedmula, byla jako žluč, pálivá a hořká, a Nathaniel se přistihl, že stojí bez vědomého rozhodnutí, prochází se po svých komnatách jako zvíře v kleci, poháněn neklidem, který byl zcela nový, potřebou pochopit, co udělal, koho tak neúprosně trestal, a zazvonil na svého komorníka s náhlým odhodláním, kladl otázky, které ho nikdy předtím nenapadlo klást. Jaký byl Eleanorin charakter mezi služebnictvem, jak trávila své dny, co si o ženě, kterou ponížil na ducha ve své vlastní domácnosti, mysleli ti, kdo ji znali? Odpovědi přicházely pomalu,
Opatrně. Služebnictvo si nebylo jisté, zda bude upřímnost potrestána, ale postupně se vynořil obraz ženy mimořádné grácie a důstojnosti, která se ke všem chovala s laskavostí bez ohledu na jejich postavení, která četla filozofii a poezii v několika jazycích, která se stala milovanou společnicí Lady Beatrice, která si nikdy nestěžovala na své zacházení ani nemluvila špatně o vévodovi, přestože měla k tomu všechny důvody, která své utrpení nesla s tichou silou, jež si získala respekt a náklonnost celé domácnosti. A Nathaniel naslouchal těmto odhalením s rostoucí hrůzou, jak si uvědomoval, že strávil 7 let odmítáním vidět ženu pozoruhodného charakteru a inteligence, záměrně se zaslepoval před její hodnotou, protože její uznání by narušilo jeho spravedlivý hněv, jeho potřebu donutit někoho zaplatit za rány, které utrpěla jeho pýcha, a muž, kterého viděl odrážet se v těchto pravdách, nebyl čestný vévoda, jakým si představoval, že je, ale spíše malicherný tyran, který se dopustil hluboké nespravedlnosti vůči někomu naprosto nevinnému. A tíha tohoto poznání hrozila, že ho rozdrtí pod vinou příliš těžkou na to, aby ji unesl. Bouře přišla 3 dny po Eleanořině žádosti o anulaci, přehnala se přes panství se zuřivostí přírody lhostejné k lidským záležitostem a Eleanor se procházela ve vzdálených zahradách, když spadly první kapky, hledajíc útěchu ve fyzické námaze, která by mohla utišit zmatek v její mysli. Ale déšť přišel s náhlou prudkostí a byla promočená, než dosáhla panství. Její tenké šaty se jí lepily na tělo. Když se třesoucí a bledá potácela vchodem pro služebnictvo a do večera se dostavila Horečka s rychlou brutalitou, která někdy následuje po takovém vystavení, její tělo se poddalo nemoci, která se zdála téměř jako trest za to, že se odvážila sáhnout po svobodě. A paní Davisová ji okamžitě nechala přestěhovat do pokoje pro hosty, protože malé komnaty pro služebnictvo neměly krb vhodný pro nemocniční pokoj, a poslala zprávu vévodovi, jak vyžadoval protokol, ačkoliv nikdo nečekal, že by se staral o ženu, kterou po 7 let vyhostil. Ale Nathaniel přišel, přitahován něčím, co nedokázal pojmenovat, dorazil do pokoje pro hosty a našel Eleanor v delíriu s Horečkou, její kůže pálila pod jeho dlaní, když se dotkl jejího čela s jemností, která překvapila přítomnou služebnou, a propustil služebnictvo s tichou autoritou. Přitáhl si židli k její posteli a usadil se do bdění, které odporovalo každému pravidlu slušnosti a odstupu, které mezi nimi stanovil, sledoval, jak se neklidně převaluje na polštářích, zatímco Horečka malovala její tváře nepřirozenou barvou a z jejích rtů vyluzovala šeptané úryvky snů a vzpomínek, které ho probodávaly jako šípy mířící na jeho svědomí. Taková zima, zamumlala, ačkoliv oheň plál a přikrývky ji zakrývaly. Vždycky taková zima v té místnosti, tak malá, tak sama. A Nathaniel cítil každé slovo jako obžalobu. Poprvé chápal každodenní realitu trestu, který uvalil, samotu 7 let ve vyhnanství, a když její ruka v delíriu slepě sáhla, chytil ji bez přemýšlení. Držel ji mezi oběma svýma, jako by ji mohl ukotvit ve vědomí pouhým dotykem, a ona se ho s překvapivou silou chytila, její prsty se mu ovinuly kolem jeho. Když zašeptala prosím s takovou nahou zoufalostí, že jeho srdce puklo pod tíhou vší bolesti, kterou způsobil této nevinné ženě, která si nikdy nezasloužila jeho krutost, která snášela 7 let utrpení s důstojností, jež zahanbovala jeho pomstychtivost, a přistihl se, že šeptá omluvy, které nemohla slyšet, sliby, na které neměl právo. Jeho palec hladil její klouby v gestu něhy, které jí po celé jejich manželství upíral. Filip dorazil následujícího rána, jeho tvář byla napjatá upřímnou starostí, když se dozvěděl o Eleanořině nemoci,
a přišel přímo do pokoje pro hosty, jen aby tam našel stále Nathaniela, neoholeného a vyčerpaného z jeho celonočního bdění, sedícího u Eleanořiny postele s její rukou stále sevřenou v jeho, a něco v tom výjevu, vévodova ochranitelská pozice, způsob, jakým se díval na svou ženu, jako by byla něco cenného, co právě objevil, přimělo Filipa zastavit se ve dveřích, a když Nathanielova hlava vystřelila při zvuku kroků, výraz na jeho tváři byl tak zuřivě ochranitelský, že ho Filip okamžitě poznal jako žárlivé opatrovnictví muže, který si příliš pozdě uvědomil, co může ztratit. A Vicomte pocítil, jak se jeho vlastní naděje posouvají jako písek pod nohama, když pochopil, že ať už doufal, že Eleanor nabídne cokoliv, vévoda se konečně probouzel, aby si ji nárokoval. Jak je jí? Zeptal se Filip tiše, a Nathanielova odpověď přišla drsná nevyspáním a emocemi. Horečka před hodinou ustoupila, lékař říká, že se uzdraví. Ale způsob, jakým to řekl, úleva, která zaplavila jeho rysy, hovořil o něčem mnohem hlubším, než jen o starost o zdraví manželky, a Filip v tu chvíli viděl začátek proměny, ve kterou doufal, ale skutečně v ní nevěřil, viděl, jak vévoda z Greymontu objevuje lásku k ženě, kterou 7 let ignoroval, a ačkoliv to komplikovalo jeho vlastní touhy, Filip si nemohl pomoci, ale cítil opatrnou naději pro Eleanor, že snad je vykoupení možné i pro ty, kteří se zdáli být mimo jeho dosah. Eleanor se probudila do slabosti a zvláštní dezorientace, která následuje po horečce, její tělo se cítilo nehmotné jako pavučiny. Její mysl se snažila poskládat útržkovité vzpomínky na horko a chlad a ruku držící tu její v temnotě, kterou nedokázala pojmenovat. A když se zeptala služebné, která se o ní starala, jak dlouho byla nemocná, odpověď přišla s váhavými pohledy ke dveřím. 3 dny, má paní, a sám vévoda seděl u vás v nejhorším, neopustil vás, dokud horečka neustoupila, a Eleanor přijala tuto informaci s hlubokým zmatením. Protože za 7 let Nathaniel nikdy neprojevil sebemenší zájem o její blaho, nikdy nevyhledával její společnost, nikdy se jí nedotkl, kromě toho krátkého okamžiku, kdy se jejich ruce setkaly během svatebního obřadu, a představa, že by bděl u jejího nemocničního lůžka, se zdála tak v rozporu se vším, co o něm věděla, že si kladla otázku, zda to nebyl jen horečnatý sen, halucinace zrozená z delíria a zoufalé touhy. Ale důkazy se hromadily způsoby, které nemohla odmítnout. Jídla přicházela z vévodovy vlastní kuchyně, nikoli ze stravy pro služebnictvo, na kterou byla zvyklá, delikatesy vybrané speciálně pro citlivý žaludek rekonvalescenta, a paní Davisová s neskrývanou nadějí hlásila, že jeho milost se každých pár hodin ptá na její zdraví, nařídil povolat nejlepší lékaře, nařídil, aby se na jejím pohodlí a uzdravení nešetřilo. A Eleanor ležela opřená o polštáře v pokoji pro hosty, který stále nebyl komnatami vévodkyně, ale byl nekonečně lepší než její malé komnaty pro služebnictvo, a snažila se pochopit tuto proměnu, která se zdála příliš náhlá na to, aby se jí dalo věřit, příliš dramatická na to, aby byla čímkoliv jiným než dočasnou odchylkou zrozenou z viny nebo povinnosti nebo nějaké emoce, kterou nedokázala identifikovat. V těch prvních dnech zotavování ho viděla jen z dálky, zahlédla ho na chodbě před svým pokojem nebo ho sledovala z okna, jak se prochází po zahradách dole s neklidnou energií muže, zápasícího s myšlenkami, které mu nedávaly klid. A jednou se jejich oči setkaly přes délku chodby a on se zastavil v půli kroku. Zdálo se, že se chystá přiblížit, ale pak se otočil, jako by mu chyběla odvaha k přímému setkání, a Eleanor pocítila, jak se jí srdce sevřelo něčím, co mohlo být zklamáním, ačkoliv si pevně říkala,
že na takové pocity nemá právo, žádný důvod očekávat cokoliv od muže, který dal svou lhostejnost jasně najevo po 7 let. Filip ji navštěvoval denně, přinášel knihy, konverzaci a snadné teplo, které si začala vážit, a právě během jedné takové návštěvy učinil postřeh, který vše změnil. Sleduje vás, když se nedíváte, Eleanor, řekl Filip tiše, jeho modré oči byly mírné s pochopením. Viděl jsem, jak se vévoda umisťuje tam, kde by vás mohl zahlédnout, jak vás jeho pozornost sleduje, i když předstírá, že je zaneprázdněn jinde, a myslím, že v jeho srdci je možná víc, než vám bylo dovoleno vidět, více citu, než si dovolil přiznat, dokud mu vyhlídka na vaši ztrátu neznemožnila to déle ignorovat. Eleanor seděla velmi tiše. Její šálek čaje se zastavil na půli cesty k jejím rtům a cítila, jak se základy její jistoty pod ní posouvají, protože Filipova slova dala tvar postřehům, kterým se bála věřit, vzorcům, které odmítala jako zbožné přání nebo mylnou interpretaci, a ocitla se chycena mezi impulzem ke svobodě, který se zdál tak jasný jen před pár dny, únik z jejího vězení prostřednictvím anulace a nového života s mužem, který si jí vážil, a touto podivnou novou možností, že se snad Nathaniel mění, že proměna, kterou zahlédla během své nemoci, snad není dočasná, ale spíše začátek něčeho, o čem 7 let věřila, že je nemožné, a konflikt mezi těmito dvěma cestami vpřed ji nechal viset v nejistotě, neschopnou si vybrat mezi bezpečím známé laskavosti a děsivou nadějí, že vykoupení by mohlo být možné i pro ty, kteří se zdáli být mimo jeho dosah. Nathaniel našel Eleanor v zahradě 5 dní po začátku jejího zotavování, jak se pomalu prochází mezi pozdními růžemi, které se držely života navzdory blížícímu se podzimu, a 100krát si zkoušel, co řekne v bezesných nocích od její nemoci, slova, která se zdála nedostatečná k překlenutí 7 let krutosti, ale byla vším, co mohl nabídnout, a když se otočila při zvuku jeho kroků na štěrkové cestě, uviděl ostražitost v jejich očích, ochranný odstup, který si udržovala, i když jí slušnost nutila ho uznat pukrletem, které odmítl s necharakteristickou netrpělivostí. Eleanor, začal, a její jméno mu znělo na jazyku cize po letech vyhýbání se jeho použití. Musím s vámi mluvit, pokud mi věnujete několik okamžiků svého času. A ona pomalu přikývla, ruce složené před sebou v té pozici důstojného klidu, kterou si zvykl poznávat jako její brnění proti světu, a snažil se najít slova, která se mu v mysli zdála tak jasná, ale nyní se rozptýlila jako listí ve větru, když čelil realitě její přítomnosti, důkazu všeho, co udělal, aby ponížil tuto ženu, která před ním stála s tichou silou navzdory všemu. Byl jsem krutý, řekl nakonec, a toto přiznání ho stálo víc, než očekával. Nesvědomitě, neodpustitelně krutý, a obvinoval jsem vás za hříchy, které nikdy nebyly vaše. Trestal jsem vás za přestupky vašeho otce, když jste nebyla nic víc než nevinná dívka chycená v okolnostech mimo vaši kontrolu, a nemohu nabídnout žádnou omluvu, která by ospravedlnila to, co jsem udělal, žádné vysvětlení, které by učinilo 7 let vyhnanství a ponížení nějak přijatelnými. Eleanorina tvář zůstala pečlivě neutrální, ale viděl, jak se jí prsty sevřely pevněji, viděl lehký třes, který jí proběhl tělem, a pokračoval, protože ústup by teď byl zbabělostí. Váš otec se spikl s mými nepřáteli, pomáhal jim šířit lži, které téměř zničily pověst mé rodiny, zdraví mé matky, ale teta Beatric měla pravdu. Tehdy jste byla dítě, nevinná takových intrik, a i kdybyste věděla, i kdybyste byla spoluviníkem, 7 let trestu za zločiny jiného je monstrózní. A já jsem k vám byl monstrum, Eleanor,
způsoby, za které se stydím přiznat. Ticho se protáhlo mezi nimi, naplněné šelestem umírajících růží a vzdáleným voláním ptáků připravujících se na migraci, a když Eleanor konečně promluvila, její hlas byl tichý, ale pevný, nesoucí tíhu nahromaděné bolesti. Proč teď? Zeptala se a jednoduchost otázky zasáhla hlouběji než obvinění. Proč po 7 letech, kdy jste se ke mně choval jako k méně než nejnižšímu sluhovi, najednou objevujete svědomí? Je to proto, že se o mě zajímal Lord Hartwig? Protože jsem se odvážila požádat o svobodu? Protože vaše pýcha nesnese pomyšlení, že ztratí majetek, kterého jste si nikdy nevážil? A Nathaniel pocítil spravedlnost jejího skepticismu jako čepel mezi žebry. Chápal, že slova sama o sobě nemohou zahojit tak hluboké rány, že jeho proměna, jakkoliv se mu zdála upřímná, se musí ženě, která snášela léta jeho vypočítavé lhostejnosti, jevit jako manipulace nebo dočasná odchylka, a podíval se jí přímo do očí, dovolil jí vidět upřímnou úzkost, kterou cítil, tíhu viny, která se stala nesnesitelnou. Nemohu vrátit ty roky, řekl, jeho hlas drsný emocemi, které se už nesnažil skrývat. Nemohu vám vrátit život, který jste měla mít, úctu a náklonnost, které vám náležely jako mé ženě. Ale strávil bych zbytek svého života snahou odčinit to, kdybyste mi to dovolila, Eleanor, kdybyste v sobě našla sílu dát mi šanci stát se manželem, jakým jsem měl být od začátku. A i když mluvil, věděl, jak troufalá je taková žádost, věděl, že nemá právo o cokoliv od ní žádat po tom, co udělal, ale naděje, zoufalá a bolestivá, se mu v hrudi zakořenila během těch hodin u jejího nemocničního lůžka a nemohl se jí vzdát, aniž by se alespoň pokusil překlenout propast, kterou vytvořila jeho krutost. Eleanor se na něj dlouhou chvíli dívala, její šedé oči hledaly v jeho tváři pravdu nebo klam. A když promluvila, její upřímnost byla absolutní, neochvějná v hodnocení škody mezi nimi. Nevím, jestli vám dokážu odpustit, co jste udělal, Nathaniele, řekla, použila jeho křestní jméno snad poprvé v jejich manželství. Nevím, jestli vám mohu věřit, nebo jestli jsou tato gesta laskavosti skutečnou proměnou, nebo jen dočasnou vinou, která vybledne, jakmile budete mít pocit, že jste udělal dost, abyste se očistil, a já jsem unavená, tak velmi unavená, z doufání ve věci, které nikdy nepřijdou, z věření v možnosti, které se ukáží být iluzemi. A její hlas se na posledních slovech mírně zlomil, odhalujíc hloubku jejího vyčerpání, a Nathaniel pochopil, že jí žádá, aby znovu riskovala své srdce poté, co jí 7 let učil, že takové riziko vede jen k bolesti. Žádá ji, aby věřila ve změnu, když jí veškerá její zkušenost říkala, že lidé zůstávají, jací jsou, a velikost toho, co zničil a co doufal, že znovu vybuduje, na něj dolehla jako fyzická tíha. Když pomalu přikývl, přijal její pochybnosti jako spravedlivý důsledek svých činů a věděl, že získání její důvěry bude vyžadovat více než slova nebo gesta, bude vyžadovat důsledný důkaz v průběhu času, že jeho proměna je skutečná a trvalá, a byl připraven strávit jakékoliv roky, které mu zbývaly, poskytováním tohoto důkazu, pokud mu jen dá šanci. Dvoření začalo tak nepatrně, že si Eleanor jeho významu téměř nevšimla. Jednoho rána se probudila a našla na stole vedle své úzké postele v komnatách pro služebnictvo svazek poezie, Wordswortha, kterého zmínila v průběhu jednoho z jejich strnulých rozhovorů, a ačkoliv dar neprovázela žádná kartička, znala jeho původ z úmyslné péče, s jakou byl vybrán, drahé vazby, která hovořila o pozornosti věnované detailům, o kterých si neuvědomovala, že si jich všiml, a přejela prsty po koženém obalu s něčím mezi nadějí a strachem. Chápala,
že přijetí tohoto daru znamená uznání možnosti změny. Znamená otevření dveří, které držela pevně zavřené po 7 let. Následovaly pozvánky, doručované formálně přes paní Davisovou, ačkoliv Nathaniel sám byl často poblíž, když přicházeli, jeho přítomnost na chodbách a ve dveřích naznačovala, že postrádal odvahu k přímému oslovení, ale nedokázal se držet dál. Zda by Lady Eleanor prokázala vévodovi tu čest a připojila se k němu na snídani, na procházku v zahradách, na čaj v knihovně, kde by mohli diskutovat o filozofických textech, které upřednostňovala. A každá pozvánka byla formulována s takovou pečlivou úctou, s takovým vědomím jejího práva odmítnout, že Eleanor zjistila, že se její obrana postupně hroutí navzdory jejímu odhodlání udržovat ochranný odstup. Zpočátku přijímala opatrně, obrňovala se před zklamáním nebo zjištěním, že jeho proměna je dočasným představením spíše než skutečnou změnou, ale muž, který se s ní setkal u snídaňového stolu, se jen málo podobal chladnému cizinci, který po 7 let ignoroval její existenci. Nathaniel se ptal na její názory na záležitosti panství, naslouchal se zjevným upřímným zájmem, když mluvila o knihách, které četla, nebo o myšlenkách, které si vytvořila během dlouhých osamělých hodin, a ačkoliv trapnost mezi nimi přetrvávala jako ranní mlha, zahlédla pod ní někoho, kdo se zdál upřímně snažit poznat ženu, kterou odmítal vidět. A to zjištění jí znepokojilo způsoby, které nedokázala zcela pojmenovat. Služebnictvo si nadějně šeptalo, jak týdny plynuly a pozvánky pokračovaly, jak byla Eleanor častěji vídána ve společnosti vévody, jak se Nathanielova pozornost vůči jeho ženě stala zřejmou pro každého, kdo je pozoroval, a paní Davisová s neskrývaným uspokojením hlásila, že jeho milost nařídil, aby se každé ráno do Eleanorina pokoje umisťovaly květiny, nařídil kuchyni, aby připravovala jídla, o kterých se nějak dozvěděl, že jsou její oblíbená, kladl podrobné otázky o jejím denním režimu, jako by sestavoval mapu její existence, kterou měl znát před 7 lety, a Eleanor přijímala tyto malé důkazy péče s opatrným údivem, bála se jim plně věřit, ale nedokázala popřít jejich hromadící se váhu. Filip si změny všiml během jedné ze svých posledních návštěv před odjezdem na svá vlastní panství. Jeho modré oči byly mírné s pochopením, když pozoroval Eleanor a Nathaniela spolu v salonku, způsob, jakým se vévoda umisťoval blízko své ženy, aniž by jí tísnil, způsob, jakým se Eleanorin postoj mírně uvolnil z jejího obvyklého obranného napětí. A když Filip před svým odjezdem požádal o soukromé slovo, Eleanor věděla, co řekne, dříve než promluvil. Vidím, jak se mezi vámi tvoří pouto, řekl Filip tiše, když se naposledy procházeli po zahradní cestě. A ačkoliv má nabídka platí, kdybyste ji kdykoliv potřebovala, myslím, že vaše štěstí nespočívá v útěku, ale v možnosti vykoupení. V tom, že dovolíte svému manželovi, aby se stal tím, čím měl být od začátku. A Eleanor pocítila, jak jí do očí vhrkly slzy nad jeho laskavostí, jeho ochotou propustit ji z bezpečí, které představoval, a když mu poděkovala za vše, co jí nabídl, přátelství, úctu a zrcadlo, které jí ukázalo, že si zaslouží víc, než přijala, usmál se a řekl prostě: vyberte si štěstí, Eleanor, kdekoliv ho najdete, a nenechte strach z minulé bolesti, aby vám zabránil obejmout budoucí radost. A jeho požehnání se na ní sneslo jako požehnání, když ho sledovala, jak odjíždí, chápajíc, že nyní stojí na křižovatce mezi pomstou odchodu a rizikem odpuštění, mezi ženou, kterou byla nucena se stát, a ženou, kterou by se ještě mohla stát, kdyby našla odvahu věřit, že se lidé mohou změnit, že po 7 letech krutosti může následovat něco lepšího, pokud jen připustí tu možnost. A když se v zahradě objevil Nathaniel,
hledající její společnost s tím výrazem nadějné nejistoty, který si zvykla poznávat, Eleanor učinila první nesmělý krok směrem k budoucnosti, kterou si přestala dovolovat představovat, a přijala jeho nataženou ruku. Měsíce, které následovaly po Filipově odjezdu, se odvíjely jako pozvolné oteplování země po dlouhé zimě, zpočátku nepostřehnutelné v jednotlivých okamžicích, ale nepopiratelné ve svém souhrnném účinku, a Eleanor se ocitla vtažena do vzorce dnů, které se nijak nepodobaly 7 letům vyhnanství, které jim předcházely, rána, která začínala společnou snídaní ve slunném ranním pokoji, kde se Nathaniel s upřímným zájmem ptal na její názory na záležitosti panství, odpoledne strávená procházkami po pozemcích při diskusích o filozofii a literatuře, večery v knihovně, kde pohodlné ticho nahradilo trapný odstup a ona cítila jeho oči na sobě, když četla, sledoval ji s intenzitou, která ji přiměla si ho uvědomovat způsoby, jaké si nikdy předtím nedovolila. Pomalu ho poznávala, tohoto muže, který byl technicky jejím manželem, ale působil jako cizinec, kterého potkávala poprvé, objevila, že pod chladnou fasádou, kterou si udržoval po 7 let, žil někdo mnohem složitější, než si představovala. Zraněný téměř zničením své rodiny rukou jejího otce, ano, ale také schopný nečekaného humoru, obdařený bystrou inteligencí, která se vyrovnala její vlastní, překvapivě sečtělí v tématech, o kterých si myslela, že se jí líbí sama, a sledovala ho, jak zápasí s tíhou své viny, viděla, jak se někdy přistihne, že se na ní dívá s takovou lítostí, že bylo téměř bolestné to sledovat, a postupně začala chápat, že jeho proměna není představením, ale upřímným zúčtováním s mužem, kterým byl, a mužem, kterým si přál se stát. Nathaniel se během těch měsíců opatrného dvoření zamiloval do své ženy, ačkoliv to poznání nepřišlo jako náhlé zjevení, ale jako postupná jistota, která se budovala s každým rozhovorem, každým sdíleným smíchem, každým okamžikem, kdy se Eleanorin pečlivě udržovaný klid narušil natolik, aby mu umožnil zahlédnout ženu pod ním, brilantní, odolnou a obdařenou grácií, která ho pokořovala, když uvažoval o všem, co snášela jeho rukama, a přistihl se, že si zaznamenává detaily o ní, které měl znát před lety, způsob, jakým si zastrčila vlasy za ucho, když se soustředila na obtížný text, jak se jí rozzářily oči upřímnou vášní, když diskutovala o nápadech, které zaujaly její mysl, vzácný úsměv, který proměnil celou její tvář a způsoboval mu bolest z uvědomění, jak zřídka jí dal důvod k takovému výrazu, a touha rostla vedle náklonnosti, fyzické uvědomění, kterého přimělo si být vědom každého náhodného dotyku rukou, každého okamžiku, kdy mu blízkost umožnila ucítit vůni levandule, kterou upřednostňovala. Pokaždé, když se její rty pohybovaly po slovech, a on se přistihl, že přemýšlí, jaké by byly na dotek. Napětí mezi nimi rostlo jako letní bouře, shromažďující se na obzoru, elektrické a nevyhnutelné, projevující se v prodlužovaných pohledech a rozhovorech, které se protahovaly do pozdního večera, ve způsobu, jakým Nathaniel nacházel záminky, aby byl blízko ní, a Eleanor se už okamžitě nestahovala z jeho přítomnosti, v okamžicích, kdy stáli blízko sebe a zkoumali knihu nebo mapu, a ani jeden se nepohnul, přestože slušnost naznačovala, že by měli, a služebnictvo si šeptalo, že vévoda a vévodkyně se konečně stávají tím, čím měli být od začátku, že láska roste tam, kde existovala jen chlad. Ale přesto se Eleanor každou noc vracela do své malé místnosti v komnatách pro služebnictvo, a ačkoliv o tom ani jeden přímo nemluvil, ta holá komnata s úzkou postelí stála jako symbol všeho, co mezi nimi zůstalo nevyřešené, let, které se nedali vrátit. Otázky, zda odpuštění,
může skutečně překlenout tak obrovskou vzdálenost a Eleanor ležela vzhůru v té místnosti, která byla jejím vězením i útočištěm. Dotýkala se rtů, kde se přistihla, že si představuje jeho polibek. Tiskla si ruku na srdce, které nyní v jeho přítomnosti bylo rychleji, a přemýšlela, zda se odváží věřit, že štěstí rostoucí mezi nimi by se mohlo ukázat být trvanlivější než bolest, která mu předcházela. Zatímco v jeho komnatách Nathaniel chodil sem a tam, plánoval a sliboval si trpělivost, i když ho touha stravovala. Věděl, že Eleanorinu důvěru je třeba si zasloužit důsledným důkazem v průběhu času, že spěch na ní by riskoval zničení křehkého spojení, které si vybudovali, ale doufal přesto, že přijde den, kdy bariéra té malé místnosti konečně padne a ona zaujme své právoplatné místo nejen jako vévodkyně podle jména, ale jako jeho žena ve skutečnosti, jeho partnerka, jeho milovaná žena, které tak naprosto selhal, ale kterou by strávil každý zbývající den svého života opatrováním, pokud mu jen dá tu drahocennou šanci. Krize přišla s podzimními dešti, nesena na zlomyslných jazycích z Londýna, kde Lord Edmund Carstairs, jeden z bývalých společníků jejího otce a muž, který profitoval z intriky, jež téměř zničila jméno Ashworthů, začal šířit zvěsti o zvláštním uspořádání na panství Greymont, šepot, který se dostal do společenských salonů jako jed prosakující trhlinami, naznačující, že vévoda drží svou ženu v komnatách pro služebnictvo, protože je šílená, nemocná nebo morálně nedostatečná, narážky, že snad hříchy jejího otce sahají hlouběji než jen finanční zrada, že snad sama Eleanor byla spoluviníkem v intrikách, které si zasloužily takový neobvyklý trest, a ačkoliv klepy byly zjevně motivovány Carstairsovou touhou odvést pozornost od své vlastní role v minulých skandálech, získali na síle mezi těmi, kteří považovali vévodovo zacházení se svou ženou za podivné a dychtili po vysvětleních, která by uspokojila jejich chuť na drama. Zvěsti se dostaly k Nathanielovi během schůzky s jeho správcem, doručené omluvným panem Pembertonem, který si myslel, že by jeho milost měl vědět, co se říká, a Nathaniel pocítil, jak v něm stoupá zuřivost jako povodňová voda, ne kvůli urážce jeho vlastního jména, ale kvůli krutosti útoků mířených na Eleanor, která snášela dost ponížení, aniž by společnost přidávala k jejím břemenům, a s náhlou jasností pochopil, že jeho měsíce trpělivého dvoření neznamenají nic, pokud si ji veřejně nenárokuje. Pokud dovolí světu nadále věřit, že si zaslouží vyhnanství, které jí uložil, a učinil své rozhodnutí se stejnou rozhodnou jistotou, která kdysi charakterizovala jeho krutost, ale nyní ho hnala k vykoupení. Našel Eleanor v ranním pokoji s Lady Beatrice. Její tvář byla bledá, když četla dopis, který přišel od bývalé přítelkyně, jedné z mála, které udržovaly kontakt během jejich let izolace, varující ji před klepy šířícími se Londýnem. A když Nathaniel vstoupil, vzhlédla s takovou rezignací v očích, jako by očekávala tento poslední úder, jako by skandál byl jen přirozeným závěrem 7 let degradace, že se mu srdce sevřelo vztekem na všechny, kdo jí ublížili, především na sebe. Jedeme do Londýna, oznámil bez okolků. Jeho hlas nesl autoritu, která zastrašila menší muže, ale kterou zjemnil, když se obrátil přímo na Eleanor. Nedovolím, aby tyto lži zůstaly, a nebudu vás žádat, abyste snášela další urážky v tichosti. A ačkoliv Eleanor začala protestovat, že odjezd jen podnítí spekulace, že je snad lepší zůstat v tichosti, dokud klepy neustanou, Nathaniel zavrtěl hlavou s urputným odhodláním a řekl slova, která měl říct před 7 lety. Jste vévodkyně z Greymontu a je nejvyšší čas, aby společnost pochopila, co to znamená. Cesta do Londýna proběhla rychle
a Nathaniel uspořádal ples v Ashworthově domě s takovou rychlostí, že Smetánka sotva měla čas zaregistrovat překvapení, než dorazily pozvánky přikazující účast, a v noci akce stála Eleanor poprvé v jejich manželství vedle svého manžela v přijímací řadě, oblečená v safírovém hedvábí, které pro ní Nathaniel nechal ušít, nosící diamanty Ashworthů, které jí jako vévodkyni náležely. A když dorazil lord Carstairs se svou ženou, nemohl odmítnout vévodovo pozvání, aniž by přiznal vinu. Nathanielův pozdrav byl chladně zdvořilý až do okamžiku, kdy přišla jeho připravená řeč. Před shromážděnými hosty s Eleanořinou rukou pevně sevřenou ve své, Nathaniel promluvil hlasem, který se nesl do každého koutu tanečního sálu. Lady Eleanor je vévodkyně z Greymontu, žena bezúhonného charakteru, které bylo hrubě ukřivděno, především mnou, a říkám to veřejně, aby nedošlo k žádnému nedorozumění. Jakákoliv urážka vůči ní je urážkou vůči mně, jakékoliv poškození jejího jména bude zodpovězeno, jako by bylo namířeno proti mé vlastní cti. A pokud lord Carstairs nebo kdokoliv jiný naznačí, že má žena si zaslouží cokoliv menšího než nejvyšší úctu, bude se muset zodpovídat mně, a to jakýmkoliv způsobem, který uznám za vhodný. A hrozba v jeho slovech byla nezaměnitelná. Příslib společenského zničení nebo horšího visel ve vzduchu jako meč čekající na pád. A Eleanor pocítila, jak jí do očí vhrkly slzy, když společnost byla svědkem toho, co si nikdy nepředstavovala. Nathaniel si ji veřejně nárokuje, zuřivě ji brání, dává jasně najevo, že není jen tolerována, ale opatrována. A když se k ní poté otočil s takovou něžnou starostí a soukromně se zeptal, zda ho jeho prohlášení nestrapnilo, nebo zda by si přála, aby záležitost vyřídil jinak, plně pochopila, že muž před ní se téměř nepodobá tomu, který ji před 7 lety odsoudil do vyhnanství, a poslední obrané zdi kolem jejího srdce se začaly s dlouhým zpožděním rozpadat v prach. Vrátili se na panství Greymont 3 dny po plese a cesta proběhla v rozhovoru, který sahal od lehkovážných postřehů o londýnské společnosti k hlubším diskusím o tom, co by mohla přinést budoucnost. A Eleanor cítila, jak se v její hrudi něco mění, uvolnění pout, která si omotala kolem srdce na ochranu během 7 let samoty, a když dorazili domů, služebnictvo je přivítalo s upřímnou vřelostí, která uznávala to, čeho byli všichni svědky. Vévodovo veřejné přiznání se ke své ženě změnilo vše, proměnilo Eleanořino postavení z tolerované přítomnosti nad ctěnou vévodkyni. A zbytek toho dne se pohybovala ve stavu opatrné radosti, sdílela večeři s Nathanielem, kde se smáli nad šokovaným výrazem lady Pembertonové, když vévoda tak důkladně odřízl lorda Carstairse, diskutovali o plánech na zlepšení nájemních domků na panství, mluvili jako partneři, ne jako cizinci, a když přišel večer, Eleanor se zdráhala ukončit den, přála si, aby si mohla uchovat toto křehké štěstí, které se zdálo tak nové a cenné, ale zvyk a léta rutiny ji nakonec stáhly k křídlu pro služebnictvo, k malé holé místnosti, která byla jejím útočištěm i vězením, a když stoupala po úzkých zadních schodech, cítila tíhu symboliky tlačící na její ramena. Tato místnost představovala vše, co jí Nathaniel udělal, každé ponížení a opuštění, fyzické zhmotnění 7 let strávených jako duch spíše než jako manželka. A když otevřela dveře a uviděla úzkou postel, prostý umyvadlový stolek, několik skrovných věcí, které jí bylo dovoleno si ponechat, něco se v ní zlomilo. Klesla na tenkou matraci a plakala tak, jak si po všechny ty roky nedovolila plakat. Plakala pro tu 17letou dívku, která přijela s pošetilými nadějemi na získání manželovy náklonnosti, pro nesčetné noci strávené sama v tomto bezútěšném prostoru, zatímco Nathaniel spal ve vévodských komnatách, do kterých nikdy nebyla pozvána, pro všechny okamžiky lhostejné krutosti
a studované lhostejnosti, pro ženu, kterou se mohla stát, kdyby dostala šanci vzkvétat místo pouhého přežívání, a její slzy přicházely v mohutných vzlicích, které otřásaly celým jejím tělem, protože triumf dne nějak učinil bolest minulosti ostřejší, nikoli menší, zdůraznil kontrast mezi tím, co bylo a co mohlo být, a neslyšela otevření dveří, ani si nevšimla Natanielovy přítomnosti, dokud nevyslovil její jméno s takovou úzkostí, že vzhlédla přes slzami rozmazaný zrak a našla ho stát ve dveřích. Jeho tvář byla zasažená, když si prohlížel tu holou místnost, do které ji odsoudil, úzkou postel, kde strávila 7 let nocí, drsnou realitu toho, co udělal, učiněnou nepopiratelnou jeho fyzickou přítomností v tomto prostoru. Nathaniel přišel hledat Eleanor, aby pokračoval v jejich dřívějším rozhovoru o renovaci londýnského domu, poprvé v životě vystoupal po schodech pro služebnictvo a vidět ji plakat v této místnosti, této strašné malé místnosti, která byla vším, co jí po 7 let dovolil, zničilo v něm něco základního, rozbilo poslední obranu, kterou si udržoval proti plné tíze své krutosti, a přešel malý prostor 2 kroky a padl před ní na kolena. Jeho vlastní slzy volně stékaly, když jí uchopil ruce a zlomeně řekl: Odpusť mi, Eleanor, Bůh mi odpusť, co jsem ti udělal. A jeho žal byl tak syrový, tak upřímný ve své devastaci, že se Eleanor přistihla, že se ho i přes své vlastní slzy dotýká tváře, a klečeli spolu v té holé místnosti a plakali pro všechny ztracené roky, pro manželství, které mělo být, pro utrpení, které se nikdy nedalo odčinit, ale které se mohlo konečně začít hojit. Zůstali na podlaze té malé místnosti, co mohlo být minuty nebo hodiny, čas ztratil význam v tíze sdíleného žalu a nesmělého odpuštění, až konečně Nathaniel vstal a pomohl Eleanor na nohy a rozhlédl se po holé komnatě s takovým odporem, ne k samotnému prostoru, ale k tomu, co představoval, k jeho vlastní krutosti, zhmotněné v omítce a dřevě. Že Eleanor viděla, jak se rozhodl, viděla, jak se mu na tváři usadilo odhodlání jako zbroj nasazovaná do bitvy, a řekl tiše, ale s absolutní jistotou: Už nikdy nestrávíš v této místnosti další noc, Eleanor, přísahám na vše, co je mi svaté. A ačkoliv začala protestovat ze zvyku, ze 7 let naučené úcty, zavrtěl hlavou a vzal její ruce do svých s jemností, která jí stále překvapovala. A řekl: Už žádné vyhnanství, žádný trest za zločiny, které jsi nikdy nespáchala, žádné další dovolování, aby má pýcha a hněv diktovali tvé utrpení, jsi má žena a zítra v poledne, když bude moci celé služebnictvo svědčit, tě odnesu z tohoto místa do komnat, které měly být tvoje od začátku. A Eleanor cítila, jak se jí zatajil dech nad symbolikou takového veřejného činu. Chápala, že Nathaniel nenabízel jen nové komnaty, ale úplné obnovení jejího postavení, prohlášení před sluhy a Bohem, že jejich manželství začne znovu. Následující ráno proběhlo ve zvláštním pozastavení normální rutiny, jak se po panství šířila zpráva, že se má stát něco významného, a služebnictvo se shromažďovalo v halách a dveřích s neskrývanou zvědavostí, a Eleanor se oblékla do jedněch z nových šatů, které pro ní Nathaniel nechal ušít. Tmavě růžové hedvábí, které rozářilo její pleť a oči, a když hodiny ve velké hale odbyly poledne, stála ve dveřích malé místnosti, která byla jejím vězením. Srdce jí bylo tak rychle, že si myslela, že jí uteče z hrudi. A pak tam byl Nathaniel, formálně oblečený jako na obřad, a bez jediného slova ji vnesl do náruče se silou, která jí připomněla, že není stárnoucí invalida, ale muž v plné síle, a nesl ji po úzkých schodech pro služebnictvo, zatímco personál lemoval cestu a paní Daviesová otevřeně plakala
a mladá Mary, komorná, si tiskla ruce k srdci a když dosáhli hlavních pater, kde rodinné portréty zhlížely z obložených stěn, Nathanielův hlas se jasně rozlehl. Moje žena patří sem, po mém boku, na čestné místo, které měla zaujímat před 7 lety, a ať nikdo v tomto domě, ani mimo něj, nikdy nespochybní její postavení, a Eleanoriny slzy volně tekly, když ji nesl chodbami, kterými chodila jako duch, kolem místností, do kterých měla zakázáno vstoupit jako víc než jen letmý stín, až dosáhli vévodkyniných komnat, sousedících s jeho vlastními, místností, které viděla jen jednou v den své svatby, než byla poslána do komnat pro služebnictvo, a když ji Nathaniel jemně postavil na nohy a ona se rozhlédla, zalapala po dechu nad tím, co viděla. Komnaty byly proměněny v prostor, který hovořil o pečlivé pozornosti k jejím preferencím. Police plné knih o filozofii a historii, které si všiml, že čte, psací stůl umístěný tak, aby zachycoval ranní světlo, protože jednou zmínila, že nejlépe přemýšlí v časných hodinách obrazy krajiny spíše než formální portréty, protože si všiml, že se zastavuje před krajinnými scénami v galerii, čerstvé květiny v odstínech krémové a levandulové, o kterých se dozvěděl, že jsou její oblíbené, a každý detail prohlašoval, že dával pozor během jejich měsíců nesmělého dvoření, že se učil, kdo je a co jí přináší radost, a když se k němu otočila s údivem v očích, Nathaniel řekl tiše: Nemohu vám vrátit 7 let, které jsem vám ukradl, Eleanor, ale mohu vám nabídnout každý den, který nám zbývá, pokud mě přijmete. Ne jako krutého cizince, který vás učinil svou vězenkyní, ale jako muže, který vás miluje víc, než si myslel, že je schopen někoho milovat, a který stráví svůj život dokazováním, že je hoden milosti, kterou jste projevila tím, že jste mě nezničila za to, co jsem udělal. A Eleanor přešla krásnou místnost, aby stála před svým manželem, tímto složitým mužem, který ji tak hluboce zranil, ale který tak tvrdě bojoval, aby zahojil to, co zlomil. A vzala jeho tvář do dlaní a poprvé v jejich 7letém manželství ho políbila. Polibek, který chutnal po soli ze slz a možnosti a křehké naději, že zlomené věci mohou být znovu sceleny trpělivostí a skutečnou proměnou. A když se konečně odtrhli, Nathaniel si opřel čelo o její a zašeptal: Děkuji, že jsi mi dala druhou šanci, kterou si nezasloužím. A Eleanor odpověděla s těžce nabitou moudrostí: Možná si oba zasloužíme šanci začít znovu. A ve vévodkyniných komnatách, které si konečně mohla nárokovat, začali skutečnou intimitu manželství. Nejen fyzické spojení, i když to přijde časem, ale hlubší intimitu dvou duší, které si zvolili důvěřovat si navzdory bolesti a zradě. Zvolili si vybudovat něco nového z trosek toho, co bylo, a za okny viselo podzimní slunce na svém zenitu, značící okamžik, kdy Eleanorino vyhnanství skončilo a její život jako Nathanielovy skutečné ženy konečně začal. Uplynuly 3 roky jako střídání ročních období a panství Greymont se proměnilo z místa stínů a ticha v domov plný smíchu a světla, a jednoho zlatého odpoledne pozdního léta stála Eleanor u okna vévodkyniných komnat a sledovala, jak si její děti hrají v zahradách dole. Malá Catherine s otcovými tmavými vlasy honila svého mladšího bratra Thomase po trávníku, zatímco Nathaniel je následoval s přehnanou pomalostí, aby jim dopřál vzrušení z útěku, a Eleanorina ruka spočívala na lehkém vzdutí jejího břicha, kde rostlo 3. dítě, a žasla nad plností života, který si kdysi myslela, že je nemožný, nad štěstím získaným trpělivostí a odvahou odpustit to, co se zdálo neodpustitelné. Malá místnost v komnatách pro služebnictvo zůstala přesně taková, jaká byla v ten transformační den před 3 lety, udržovaná vzájemnou tichou dohodou jako připomínka toho,
jak vypadala krutost, jak se cítilo utrpení, co se nikdy nesmí opakovat, a někdy kolem ní Eleanor prošla a cítila, jak se duch ženy, kterou byla, dotýká jejího vědomí, a místo bolesti cítila vděčnost za sílu, kterou v ní utrpení ukovalo, za moudrost rozpoznat skutečnou proměnu, když jí byla svědkem. A Nathaniel prokázal svou změnu nejen velkými gesty, ale 3 lety důsledné oddanosti, trpělivostí, když se probouzela z nočních můr o vyhnanství, pochopením, když se občas znovu otevřely staré rány, svým absolutním odhodláním ctít ji jako svou skutečnou ženu a partnerku ve všem. Uslyšela jeho kroky na chodbě a otočila se, když vstoupil do jejich komnat. Mírně rozcuchaný z hraní s dětmi, jeho tvář zářila radostí, která nahradila chladnou tvrdost, kterou si pamatovala z prvních let. A přešel k ní a objal ji zezadu, opřel si bradu o její rameno, když společně hleděli na své děti, a řekl tiše, jak to často dělal. Děkuji, že jsi mi dala druhou šanci, Eleanor, že jsi mě neodsoudila do pekla, které jsem si zasloužil za to, co jsem ti udělal. A ona se v jeho náručí otočila, dotkla se jeho tváře s něhou těžce nabité lásky a odpověděla, jak to vždy dělala. Děkuji, že ses stal mužem hodným té šance, že jsi dokázal, že se lidé mohou změnit, pokud si to skutečně přejí, že jsi mi dal život, o kterém jsem snila jako ta pošetilá 17letá dívka. A políbili se s hloubkou intimity, která pramenila z toho, že spolu přežili oheň a vyšli z něj proměněni. A později, když děti spaly a panství se usadilo do klidného ticha, leželi spolu ve velké posteli, která se konečně stala jejich v každém smyslu, a Nathaniel držel Eleanor blízko a nahlas žasl nad milostí, kterou projevila tím, že mu odpustila. A ona se ve tmě usmála a myslela na cestu, která je sem přivedla. Přes krutost a vyhnanství, přes žárlivost a nemoc, přes nesmělé dvoření a těžce nabitou důvěru, přes symbolická gesta, jako být v poledne nesena z komnat pro služebnictvo do vévodkyniných komnat, přes 3 roky trpělivého obnovování, a pochopila, že některé proměny vyžadují čas a utrpení, aby se jich dosáhlo, že vykoupení není uděleno, ale zaslouženo důsledným změněným chováním, že odpuštění není slabost, ale největší síla ze všech. Milí posluchači, možná jste poznal bolest z toho, že vás někdo, kdo by si vás měl vážit, zavrhl. Nebo jste možná byli tím, kdo takové rány způsobil a nyní hledá vykoupení. Vězte, že transformace je možná jak pro zraněného, tak pro toho, kdo zraňuje, že trpělivost může zahojit to, co se zdálo trvale zlomené, že druhé šance dané a přijaté v upřímné víře mohou vytvořit krásu z popela a že odvaha odpustit zdánlivě neodpustitelné nebo hledat odpuštění za neomluvitelné vyžaduje sílu nad míru, ale nabízí odměny nad představivost. Takže pokud se ocitnete v Eleanořině pozici, pamatujte, že si zasloužíte být ceněni a ctěni, a pokud se ocitnete v Nathanielově pozici, vězte, že skutečná změna prokázaná léty důsledného jednání může získat to, co pouhá slova nikdy nemohla, a kéž naleznete moudrost poznat, kdy je transformace skutečná a kdy je to jen představení, sílu chránit se před těmi, kdo by vás opakovaně zraňovali, a milost odpustit těm, kdo časem a skutky prokáží, že se skutečně změnili, a kéž jsou vaše noci klidné a váš odpočinek sladký. Děkujeme, že jste poslouchali tento příběh v pořadu Uspávací příběhy. Pokud se dotkl vašeho srdce, dejte prosím like a přihlaste se k odběru pro další příběhy o proměně, vykoupení a trvalé síle lásky hojit i ty nejhlubší rány.